us. Look at this place. Welcome to the St. Dismas Dormitory. Alleged final resting place of one Henry Avery. Let's find that grave. Aha, už zase Nate-ovi náčrtky. Nathan, check it out. This one's got a pair of cutlasses. Tady je. Rafie, jak si k němu udělal ten popisek titulkovej. Yes, daddy bought me this plane. Jo, jasně, takže to je zase ten papánek, všechno koupil. Skvělý. Let me see. The dates aren't right. Well, one down and a hell of a lot to go. Okay. Cross cutlasses, skull and crossbones, and the date 1659 to 1699. We find a tombstone with all three, and we're in business. Well, let's desecrate some graves. Let's. Solo streamu. Doufám samozřejmě. Doufám, že se příjemně bavíš u Uncharted 4. No, this is not the grave we're looking for. This one doesn't have a skull and crossbones. Musíme najít ten správný hrob, jo. To nebude tak jednoduchý. Tohle určitě nebude jeden z těch, který jsou tady normálně umístěný. To bude nějaký na speciálním místě. Ideálně těžko přístupném místě. Tohle nemá všechno. Tyve, kde sakra bude? Já už si radši připravit na nějaký další lezení nahoru, protože to není šance, že by byl už někde tady dole připravený ten hrob. Co to? Looks like Rafe's been digging around already. Ah, great. Good thing he has no idea what he's actually looking for. No, but he could get lucky. Let's hope not. I'm gonna look over here first. Okay. Tyve, co tu asi tak najdem? Ty vole, který to bude? Tenhle ten to taky nebude. Nemá žádný lepky a všechno. Šavle už vůbec ne. Some scripture for you. Be sure your sin will find you out. Date is correct, but the swords are upside down. Kurňa. To bude takový hrob, který je až úplně nejvíc vzadu, to je jasný. No, wrong date and the swords don't match the scroll. Well, swords are a match. So is the year. Sam, come here. Where'd you find it? Benjamin Bridgman. That's Avery's alias. Something odd about this skull, though. It's like it doesn't belong to the stone. Well, what's odd about it is that's not Avery's sigil. Yeah, I mean, the skull should be facing... sideways. What is that? My God. You ready for this? Oh, I've been ready for a long time. A jak známe Uncharted a jejich pravidla, tak teďko dole v téhle hrobce, kterou ještě nikdo neobjevil, už budou čekat enemáci a záporák. A nebo... to potom vlastně ve dvojce a ve trojce trochu vylepšili v některých částech, no spíš v té trojce to zlepšili.
A nebo počkej, až vylezeme ven a pak bude teprve přestřelka. Jde to jejich oblíbená kratochvíle vždycky. It's a crypt. A crypt hidden behind a secret door. I assume the secret door was added afterwards. To hide his loot. And one of the old monks wrote this. S takým množstvím zlata jistě dokážeme vykonat víc dobra jinde. To je celkem jasný, no. Jako prostě víra je víra, ale hej. Tučnej peníz je tučnej peníz. To je ta creepy mlha, co se tady sune. A díky. Z to beru. Co to kurva bylo? No, ale když jsem si říkal, že to neukáže. Oh, gang's all here. Co to je? Doufám, že to není za... No, už jsem se řekl, že je to hádanka. Zatím ještě nebyla hádanka v Uncharted 4, což je paráda. Is this a door? Looks like a door. I don't see a way to open it, though. What are these star symbols? Hej, mimochodem, Nathan v tomhle díle má konečně baterku. No, oh, kurva, ona to je hádanka. Jesus. Dismas on the left. Penitent thief. Guest is on the right. Jerk thief. Avery sure had a thing for St. Dismas, huh? Well, Avery fancied himself a good thief, right? Only plundered and murdered the non-British heathens. Guess that's what passed for good back then. Good enough. No, tak dobře, jdeme na to, ty vole. Co s tím máme udělat? Budeme si hrát? No, ah, výborně, připínače. Hey, Smokey. Need your lighter over here. You know, that hurts my feelings. Not as much as it hurts your lungs. Thank you, Father Duffy. Isn't that something? No jasný, vylajnovat to tak, aby to prostřelilo přesně na ty hvězdy. Parádička, to bude hračka. Akorát problém je, že já tam nevidím na druhou stranu. Aha, vidím na druhou stranu. To máme tyhle dvě. Zatím necháme, uvidíme co dál. Po. Kurva, tohle nebude stačit. Tak to bude muset udělat takhle možná. Tyhle to taky nestačí. Kurva. Tohle by fungovalo, v tom případě ale nebudu potřebovat. Do prdele, tohle je retardovaný, co s tím... Počká. Ty svině! Jo, dobrý, půjde to. That looks right. Tak. Teď musíme jenom udělat ten jackpot finální. Prosím, ať se to tam vejde. Easy peasy, je. Nemáte něco těžšího na skladě, tyhle ty pucle jsou směšný. OK.
Okay, let's give this a shot. Open sesame. Wrong treasure. Shush. Well, nice view. No treasure, though. No, but look, you see those crosses? Yeah. Hey, is that a cave right below? Yeah, I think Avery's trying to tell us where to go next. There's one problem, though. Going back that way means we have to go back toward the cathedral. And back towards Rafe. Shit. To znamená víc přestřelek? To znamená, ale tak to není špatná věc, to je docela dobrá věc, já si rád zastřílim, že jo? Ale mě to upřímně ani nevadí, protože v těch předchozích dílech Larry před tím rebootem v 2013, tak tam bylo dost puclů a byly takový, že nevím, to zbytečně zdržovalo. Se mě nikdy neměl extra rád, jako ve akčních hrách, ale tadyhle upřímně tady mi to nesedělo úplně tolik, no. Nebo ne, že by mi to nesedělo, ale nemusím to. Shit. Ajajajajaj. Good, because that's the way we gotta go. Pojedeme Uncharted tak někde do 3, do 4 do rána. A potom to asi přepnu na něco jinačího. I když uvidíme, no. Já bych tu hru nechtěl takhle rychle dohrát, speciálně po nocích, ale... Ty vole. Tohle byl skvělý headshot, naštěstí se ten druhý pojil, naštěstí ten druhý se to podařil, jakž tak. Jdeme kurva, trošku pár kůrů během toho střílení. Hehehehe. Do prdele, nech to krásně přebíjí, ale ty vole, jsem si to. Pryč, ne, tohle je špatný. Ty to seš ty samé kurva. Ne, o, to byl granát. Teda dynamit. Já jsem nějaká píča. Na stravu mám papírku, test GG k full streamu. Bart 951 hodil 26 korun, děkuju pane, máš trávu, mám papírky. PS GG k full streamu. Děkuju pane, děkuju. Já chápu, že je víkend, hoši, ale ty vole. Do prdele. Alenku bysme, a jo, Alenku bysme mohli, já. Takhle rychle, kde si pořád na začátku. Ahoj, ahoj, ahoj. Hej, zase tady spolu. Píče, on se mě ještě i chytne, to je pěkný jabry. Dobré vřelé ráno, pane Agrélu z šílenství. Měl jste tu ze úžasný nápad před mnoha dní streamovat Masterchef Trilogy. Zahali se tak výrusky, prdele. Převelice potěšený budu. Mužka stojí za hovno. O, o, o. Já si to miluju. Tak, co tu máme hezkýho? Tohle beru. Ty ještě nejsi mrtvej. Kurva, co to jsi za zmrda? O, do prdele. Kurva, kurva, kurva. Tohle to teda bude zábava. Paráda, paráda. Do piči, tady je další zmrt. Ten už nevstane. Už ještě uvidíme, kdo tady vstane, ty čupko. No tak ty kundo, do piče, kdo zas po mně ještě jede? O ne, o, o, no tak hej, to aspoň odpovídá na moji otázku. Aspoň, že to dobře funguje to lezení a zároveň střílení. Piče. Vteřinku, hnedka se dostanu k těm donatům. Hnedka se dostanu k těm donatům, ale masakry nejdřív, peníze potom.
Poslední kůka v zásobníku a byl to headshot. Yes. Okay. Think we're clear. Well, that could have gone better. We're still breathing. Přesně, tohle to šlo výborně, same co kecáš ty sračko, prostě všichni umřeli, no hej, mohli jsme to jít potichu, ale to je pro sráče. Guns blazing přístup. Kolik má Uncharted 4 kapitol? Nějak 24 jsem slyšel, ne? Nebo 26 max? Ale, jako asi bych to chtěl stihnout do té doby, než vyjde Mass Effect Andromeda, ale to se ještě neví, kdy bude. Navíc mám takový pocit, že to odkládají, nebo to už, že to odložejí, nebo to už snad i odložili, ne? Are you holding up? Great. I was kind of hoping to find the treasure back there, but it's never that easy, right? That's been my experience. So was that cool constellation? Yeah, it was cool. Zdare, teď jsem dorazil z Plzně z Metal Festu, Nightwish docela náser. O! Oh. Byli Nightwish, jo? That high cross. That's where Avery wants us. Well, what Avery wants, Avery gets. Já bych toho teďko měl mít taky docela dost, já budu mít... Oh. Já budu mít... Iron Maiden, jasný. Potom Black Sabbath. A v srpnu ještě The Antwoord, plus teda ještě Rock for People, kde tam chci být hlavně na Offspring, Skillet a Bullet for my Valentine. We're on the trail, but the treasure's closer to the cathedral than we originally thought. Oh boy. So what do you need me to do? Just keep those engines warm. We'll be back before too long. You got it. Keep me posted. Will do. Dave už odchází, Dave. Měj se a díky moc za ty dnešní šílený donaty. Uvidíme se na příštím streamu a děkuju. Kurňa, tohle je docela pěkný. Jo, jasný, to jsou ty terasovitý... To jsou ty terasovitý útvary, jak se tomu říká, obří schody nebo tak něco? I hear him. You, of all people, should appreciate the downtime. Nobody wants another Port Moresby. Iron Maiden v Edenu nejedeš? Jsem to teď říkal, že je Iron Maiden. Ty vole, oni tady jsou a svítit baterkou je dobrý nápad. Křesadlovka? To si děláš píču, ne? Tak jako hej, to musíme vyzkoušet. Má to jenom dva náboje, ale... To bude asi pěkná šlupečka, no. No, kurva. Ty vole. Dost slušný. Ještě jednu dáme. Sorry, samé, jestli je to pis doprovíš do nás skrz. Tak jo, zpátky na normální zbraň. I guess there's no getting away from these guys. Yeah, and there'll only be more as we get closer to the cathedral. Vovka, ty jsou smradlaví nerdi zalezlí ve sklepě. Hahaha, no, minulej stream tady se rozjel docela slušnej cancer bait. Nemáte tady nějaký výbušný barely, boys? Co bych to ocenil? Počkat, počkat, jo, jasný. No tak. Here we go. Come on, I'll boost you up there. All right. Dřív ty solný střely stály za to.
Kill Bill style, to byla moje oblíbená scéna, ty vole. Kýžetná půh! A kdy budeš streamovat i No Man's Sky, až vyjde? No Man's Sky... To je exkluzivka na tom? To je exkluzivka na PCčku. Teda kurva na PlayStation 4, nebo oni to hodili na PC, ne? Co to sakra? Thank you. Ty vole, ale ty solný náboje. Teda solný střely, to je vždycky Kill Bill, vole. Jak tam s dvouhlavňovkou, jak on tam na ní, teda ona na něj naběhla. A ten jí úplně... Ten jí vykosil. Tou dvouhlavňovkou, tu sel... No tak kurva se špíču samé. Tu solnou střelou mezi kozy, ty vole. To je můj oblíbený dialog z Kill Billa. Vždycky. Protože nemám kozy tak velký a pěkný jako ty, tak si ani nedokážu představit, jak kurva to musí pálit. Dvojitou dávku soli mezi kozy, ty vole. To je totálně top scéna, ty vole. Ty vole, kam dál máme jít, kurva? Je to vypadá, že by to šlo přeskákat, ale... Já se tam budeme se zaháknout. Jasný, už to chápu. Woo! Nejte. Zhopni se pořádně. No tak. No tak. Ještě víc, ještě víc. Dobrý. Hey, we can climb this. On my way. I'm freezing. Oh, ne. This way. Jasně, že this way. Jo, ale vrátit se ty kokot. Bys jsi tady dobře rozsekal na tadyhle z těch útesech. Já to nechápu, jak je možný, že se ještě pořádně ne... No jasně, tady zase ty vole narazí do té stěny, než aby na ní pořádně nalítnu. Jo, ten ohyb stojí za hovno. Do hajzlu samé, já nevím, kudy má dál. Ty mi blokuješ cestu teďko upřímně, já chci tady vlevo potřebujem vylíst. No, vidíš to. Ha? Oho! Ty vole! Se na to nejdřív pověsí a pak přemýšlí, jestli to bude držet. Klasický style. A jdem dál. Tyhle ty pasáže jsou mnohem zábavnější s tím planem a s tím slidováním, myslím říct. Nathan Drake, ty vole, ty nevíš, na co jsem specialista. Já dokážu rozsekat úplně všechno v té hře, speciálně tajný prastarý města. Can't get to you from here. O kurva, ty už jsem se lek, že jsem to neprotočil řádně, že tam nedolítnu. There you go. Where would you be without me, huh? Probably at home. Drinking hot cocoa. What are you, five?
Oh, tell me you wouldn't go for some hot cocoa right now. Ty vole, já bych si dal horký kakao. Pičové, nejte, ty jsi zmrt. Já teďko mám chuť na kakao, jak z... Ty vole, proč jsem si nekoupil čokoládu, když jsem dneska byl u Vietnamce, vole. Furt samý chipsy. Místo toho jsem si mohl koupit čokoládu, ve. Počká, tohle to mě udrží? No, dobrý, jsem se lekl. Co tam zase dělají ty zmrdí? Počkat, nepřijde někdo semhle dolů, že bych na něj zase skočil? Ne? OK. Ty vole, tenhle čurák se nikdy nechce chytit, bo jakmile má kšiltovku, tak je to dickbag. Už si to pamatuju. Tak jdi do prdele, vole. Taková soutěž, kdo dřív přebije. Wow, koukejte na tohle. Hehehe. Tak, teď jste v prdeli. Teda já taky, teď nemám to, co se krejt, ale... No dobře, prcám to. Vole, jak jsi se dostal z té druhé strany samé, ty vole. Jdeme, nejte. Nerozmrdej se. Co tam děláš, kurva? Ujíždí ten roh? Setřásli jsme, děláš si kozy. No tak stěžovat si nebudu, hej, ale nemyslím si, že jsme setřásli. To teď mě nevidí. A do piče. Tohle bylo pěkný, ale... A kurva. Hehehehe. S tímhle nepočítali. A ten gunplay je tady mnohem lepší, musím říct, v tomhle Uncharted 4, protože ty lana a to skákání a všechno funguje mnohem líp. I to střílení je lepší. A ten dynamit je taky cool. Takže tady už jako se i vyřádí mi během toho souboje. Předtím nikdy nebyl takhle dobrý. Hey, careful. Might be unstable after the blast. Who does excavation with dynamite? Mercenaries. I think Rafe would know better, though. Hey, Sam, help me with this. Oh, what if it's the only thing holding the tunnel up? I'll apologize, right?